to je super. A hoďte ještě ty bombony do záběru. Jo, jo. Hodíte tam ještě bombony. Krvavá. Odkud? Já jsem zase ho... Já to mám to vidět, že jsem tam. Takhle jako plný. Takže úplně jako do vzduchu, do prostoru. No, no. Ne, do té peňáty, ale okolo. Jo, ale zase si ji chytni. Chytni si, pojď. Jak si ji držela. Pásko mám jít na očích teďka. Nízko klidně níž. Můžu to všechno právě, až je si stává. Nik mi zase zlej výnos, jo? Zlej, zlej. Jo, před asi dává smysl. Tak je střeci. Tak dáme bylo výnos díl. No, dobrý, dobrý. No, ale některý jsou třeba, nevím, ten to zase srčí. Než tak tam ty. Tak to neutrhne, Johanko, ať to neutrhne. Tak patrně. Ne, to je ty giant, jak to odrhnu si to do mě ještě. Ano, není těžká. Tak to potěžkat, ona je jako vypadá těžká, ale není tak potěžká. Tvoj výraz. 3, 2, 1, pojď! Super! Zbude zavřená oči, no. Byla tam bude dělat, no, ale taky byla tam. Ale to je ten důležitý. Co vidíte, no? Když pojedeš trošku víc jako ze zádu, když pojedeš, že to bude fakt jako složeno nevšak. To bylo lepší, aby se nebyli. Takže, takový ten fakt ne. Víš, že jsem výraz, jo? No, a víš jo. 3, 2, 1, pojď. No, to je on. Dobrý, hotovo. Tak výborně, paní. Chce podívat. Jo, vím, můžeš si to dělat. Tady. Aha. Prosím to. Sorry, pojď, fajn, no. No, je tam. Jo, teď. Poslední. No, pardon. Co hezky směješ? Krátký vlastně, no. To je to dobrý. Dobrý, jo.